Milé děti, zdravím vás u dalšího dílu vaší nedělky. Dneska ten příběh bude mít velmi důležité pokračování. Dneska ten Abraham, kterého už sledujeme několikátou neděli a spolu s ním jeho ženu Sáru a taky jeho příbuzného Lota a další účastníky toho příběhu, tak dneska budete svědky příběhu, jak Abraham prožil velmi těžkou zkoušku. Slyšíte dobře? Abraham bude vystaven velmi těžké zkoušce. A ta zkouška bude dvojí. Tak dobře poslouchejte. Možná si vzpomínáte, a doufám, že si vzpomínáte, že Abraham vyšel z toho svého původního domova, ze svého domova, protože uslyšel zaslíbení. Abrahame, tobě, kterému je už hodně přes 90 let, se narodí děti. Ano, Abrahame, ty budeš mít potomstvo. Vyjdi do daleké země, já tě tam povedu, tam se usadíš a budeš mít se svojí ženou Sárou děti. A nejenom jedno, ale tvého potomstva bude jako nebeských hvězd a písku na mořském břehu. Jenomže my jsme zatím slyšeli, že Abraham se Sárou děti nemají. Abraham má zatím jenom jednoho syna, a to ne se Sárou, ale s Hagar, se svojí služebnou. Možná se na ten příběh vzpomínáte, jak Sára uprosila Abrahama, aby měl miminko z Hagar, že se ho pak přivlastní, že bude jako její, že ho adoptují. To se tak tehdy dělalo. Ale dneska už se narodí miminko i Sáře a Abrahamovi. Ano, slyšíte dobře, dneska konečně Hospodin navštívil Sáru a Sára a Abraham měli miminko. Dali mu jméno Izák, to znamená smíšek, protože ta Sára se, když přicházeli ti tři hosté, ti tři návštěvníci, tak se tomu smála, že už jsou přece tak staří, že už mít žádné miminko nemůžou. A tak se na to vzpomněli, když se narodil ten Izák, a dali mu jméno smíšek. Takže máme tu konečně splnění toho zaslíbení. Narodil se smíšek a celý dům se smál, všichni se smáli. A smáli se dlouho. Jenom po nějakém čase ten smích tak trošku přestal, protože ta Hagar s tím Izmaelem, kteří byli v těch stanech spolu s Abrahamem a Sárou, se začali říkat, Sára, Abraham mají miminko. Tak snad tady budeme moc zůstat, když už se konečně dočkali toho miminka, o kterém tak dlouho snili. No a i Sára s Abrahamem si říkali, no máme tady tu Hagar a toho Izmaele. Ty jo, snad se ti dva naši kluci nebudou prát. A jak tak šel čas, tak opět se Sára s tou Hagar začaly tak malinko na sebe zlobit, nejdřív malinko, pak víc. A pak už Sára řekla Abrahamovi, Abrahame, ten Izmael, to nedělá dobrotu, aby tady byl s náma. To není dobrý. Abrahame, už tady dál být nemůžu. Vždyť přece Izák, ten náš smíšek, bude ten, který má pokračovat v tom tvém putování po téhleté zemi. Vždyť přece Hospodin zaslíbil toho našeho smíška, toho našeho Izáka, ne Izmaele. Abrahame, Hagar s Izmaelem musí pryč. Jo, slyšíte dobře, to už tady jednou bylo.
Hagar s Izmaelem musí pryč. Tehdy to dopadlo dobře. Hospodin objevil Hagar, smutnou Hagar na poušti, a řekl jí, vrať se, Abraham se Sárou tě znovu přijmu. Ale teďka už ta situace byla vážnější. Abrahamovi se nechtělo Hagar vyhnat. Dobře věděl, že se to nedělá. I Sára to věděla. Oba to dobře věděli, že vyhnat někoho do pouště, to je prostě špatně. Ale Abrahamovi se zdál sen. Abrahamovi se zdál opět sen. Opět slyšel ten hlas Hospodinův a ten hlas mu říkal. Abrahame, neboj se. Propusť Hagar s Izmaelem. Propusť je na jejich cestu. Neboj se. Já se o ně postarám. Ale Abrahamovi se nechtělo. Abraham věděl, že Izmael je taky jeho syn a že to není dobré opouštět někoho takhle blízkého. Ale když to říká Hospodin, tak si říká, no tak má Hospodin asi svoje plány. Když to říká, tak se ho jistě ujme. A tak to je Hagar, zavolal si z toho stanu, zavolal si ji s tím Izmaelem a řekl jim, Hagar, Izmaeli, tady máte vodu a jídlo a musíte jít. No Hagar stála jak opařená, nečekala to, byť asi tušila, že to může přijít, ale nechtělo se jí. Ale Abraham říkal, nedá se nic dělat, Hagar, musíš jít. Zbal se a běž. Smutno bylo Abrahamovi, smutno bylo Hagar, smutno bylo Izmaelovi, smutno bylo jistě i Sáře a všem, kteří je znali. Ale toho rána, když Hagar měla odejít, jídal Abraham chléb a měch s vodou, vložil jí dítě na ramena a řekl jí Hagar, běž, jděte. Jděte do Beršebské stepy. A jak už víte, Abraham a ta jeho široká rodina žili právě u té studny Beršeby. A tak ta Hagar vyšla, v měchu měla vodu na pár dní, trošku chleba taky tak na pár dní a šla. A bloudila tou stepí dlouho, několik dní. A když už nemohla, tak celá zoufalá odložila toho Izmaele pod křoví, sama odešla o kousek dál a čekala, co bude. Vůbec nevěděla, co bude. A tak se, tak jak seděla, rozplakala a říkala si, tady už mě není pomoci, my tady snad oba dva umřeme. A i ten chlapec, jako by to věděl, začal plakat a tak tam oba vstáli, nebo seděli, nebo taky leželi a plakali společně. A když někdo pláče, tak je slyšet. A když někdo pláče opravdu hodně, tak někdo přijde. A i v tuto chvíli někdo přišel. Přišel Boží posel, který jí říkal, Hagaro, co je ti? Co se ti stalo? Neboj se. Bůh vyslyšel tvůj pláč. Vyslyšel pláč tvého syna i tvůj. Neboj se ničeho, Hagaro. Hospodin tě povede dál. I pro tebe má své zaslíbení. Pro tebe a pro tvého syna Izmaele. Neboj se, z tvého Izmaele něco bude. I z tebe něco bude. Vstaň, vezmi chlapce a pečuj o něj. A Hospodin z něj udělá velký národ. Věř tomu, už má před sebou budoucnost. A najednou, jako by se stal zázrak, Hagar se otevřely oči. Protřela si slzy z očí a najednou uviděla, že sedí u studny. Předtím ji vůbec neviděla, ale teď najednou vidí studnu. A tak naplnila měch
vodou z té studny chlapci dala napít a Bůh byl s chlapcem. Najednou jim nohy úplně ožily a hned Hagar věděla, co má dělat a kam má jít. A tak vyrazila a narazila na dobré lidi, kteří ji přijali, usadili se mezi nima a žili. A směs Izmaele se skutečně stal dospělý muž, který se oženil a ze kterého se stal velký národ. Přesně tak, jak říkal Hospodin. A tak Abraham, který možná o tom ani nevěděl, se z Izmaele dočkal už jednoho velkého národa. Hospodin pamatoval na toho Izmaele, Hospodin pamatoval na Hagar, Hospodin zachránil tyhle ty dva a připravil jim dobrou budoucnost. Ale jak to bylo dál s tím Abrahamem a Sárou a s tím malým Izákem? Tak o tom, milé děti, o tom uslyšíte příští neděli. Protože to, co bude následovat, bude ta nejtěžší zkouška, kterou Abraham ve svém životě podstoupí. A na to je potřeba se pořádně připravit a pořádně to promyslet a nabrat sílu. Tak vám přeju, abyste ten týden, který máte před sebou, abyste trénovali spolehnutí na Hospodina, abyste trénovali trpělivost, případně trénovali to, jak byste se i vy mohli stát požehnáním třeba u vás doma. To se může různými dobrými skutky učinit, takové požehnání, tak třeba něco doma vymyslíte, třeba děláte radost rodičům. No, když by se vám to nepodařilo, tak nevadí. Prostě se můžete jenom těšit na třeba další nedělku nebo na něco jiného, co máte rádi, protože jistě něco dobrého v tom příštím týdnu zažijete. Tak vás zdravím a kdyby vaši rodiče chtěli podpořit výrobu figurek, které dělá Ondra Rada, tak budu mít velkou radost zase já. Děkuju vám moc krát, děkuju vám za pozornost, mějte se hezky, Meda a Vítek vás pozdravují a ať vám Pán Bůh pomáhá a je s vámi. Tak ahoj, mějte se dobře, ahoj.